Dobrý den, máme pro vás zprávy z Uherského Hradiště. Rada města schválila změny v parkování. Řidiči za krátkodobé stání v centru města zaplatí pouze symbolickou 1 korunu. Rada města Uherské Hradiště schválila v úterý 17. března dost podstatné změny v systému parkování. Ty potěší především řidiče, kteří chtějí krátkodobě stát v centru. Od začátku dubna totiž za první půl hodinu v první a druhé parkovací zóně zaplatí jen 1 korunu. Za první hodinu pak ve všech 3 zónách 10 korun. Dosud to bylo tak, že za hodinu v první zóně platili lidé 25 korun, ve druhé zóně 15 korun a ve třetí zóně 10 korun. Jediná změna, která se netýká slevy na korunu za první 30 minut, je uplacení parkovného přes SMS, kdy z technických důvodů právě kvůli poplatkům za SMSky zůstává původní cena, čili minimálně 10 korun. Radnice se také snažila zjednodušit systém zónování, tedy bývalá odstavná parkoviště zařadila do takzvané třetí zóny, která je nyní určená pro dlouhodobé stání vozidel. Z této třetí zóny ale vyjmula parkoviště přímo před nádražím Českých drah, které je ve druhé zóně a tedy určené především pro krátkodobé stání. U závorového systému reagujeme obdobným způsobem a abychom to zjednodušili, tak parkování do 30 minut za závorovým systémem bude zdarma. Čili do vyjede z parkoviště za závorovým systémem do 30 minut, tak vlastně nebude platit. Také za dlouhodobé stání na parkovištích v třetí zóně lidé ušetří. Za první hodinu tady zaplatí 10 korun. Maximálně ale za celý den vydají 20 korun. Jde tedy o stejný systém, který doposud platil u takzvaných záchytných parkovišť. Výhodnější bude od začátku dubna i předplatné pro nerezidenty ve třetí parkovací zóně na parkovišti s automatem, které se z 6 tisíc snižuje na 4 tisíce. Odhadované ztráty města, které na parkovném vybere ročně více jak 10 milionů korun, jsou prozatím asi 1 200 000. Sérii oblíbených výstav vín v sobotu 14. března obohatil koš v Jarošově. Kulturní dům se poměrně rychle zaplnil lidmi, kteří si do sklenice mohli nechat nalít některý z více než 300 vzorků. Nejrůznější chutě i vůně vinného moku si užívali návštěvníci koštu v Jarošově. Hlavní roli v tamním kulturním domě 14. března sehrály lahve plné lahodné tekutiny, převážně z oblasti Slovácka. Degustaci vín zorganizovali členové občanského sdružení Vinaři Jarošov. Letos pořádáme již 8. ročník tohoto vinného koštu. Já myslím, že z 90% jsou vzorky z okresu jako Uherské Hradiště a ten zbylý počet vzorků sbíráme individuálně. Myslím, že vzorky z nejzazší oblasti jsou Dolní Dunajovice. A máme tady pár vzorků, které jsme zajistili mimo teda degustaci a mimo bodovaná vína. Máme tady 4 vzorky ze Slovenska, jenom pro zpestření koštu. Všechny ostatní vzorky ochutnali a ohodnotili zkušení členové degustačních komisí. Těch bylo letos 8 po 4 lidech. Vzorku bylo 323, třetina červených, růžových a 2/3 bílých. Letos jsme udělali zvlášť kategorii pro růžová vína, protože těch růžových vín se sešlo docela hodně, takže je vyhlášený vítěz růžových vín, který je velmi, velmi pěkný. Nejlahodnější růžové víno dodal domácí vinař Petr Kaspřák. Mezi těmi červenými zabudoval Cabernet Sauvignon z roku 2012 pozdní sběr od Dušana Ondráše z Jalubí. A v bílých se šampionem stal rovněž Sauvignon 2013 výběr z Hroznů Josefa Píži z Nedachlebic. Komisaři hodnotili i nejlepší kolekce, tedy 5 nejkvalitnějších vzorků. V tomto případě si prvenství připsal Lukáš Chrbiác Osvětiman. I jeho nápoje z vinné révy mohli koštovat návštěvníci kulturního domu v Jarošově při poslechu cymbálové muziky Stanislava Gabriela. Základní škola TG Masaryka v Mařaticích uspořádala slavnostní vernisáž. Představila tak veřejnosti práce svých dětí, které tvořily na téma Vítejte na Slovácku. Kroje, výšivky, folklor, tradice, lidová řemesla. Všechno to, co dělá Slovácko Slováckem, zpracovávali do výtvarné podoby žáci základní školy TG Masaryka v Uherském Hradišti Mařaticích. Výsledky svého několikatýdenního snažení pak v pondělí 16. března, těsně po jarních prázdninách, předvedli veřejnosti. Na vernisáži pak nechyběla ani ukázka živého folkloru, a to v podání členů souboru Mařaťánek.
Napadlo nás, že my jsme v dětech tak nějak podnítili tu hrdost ke kraji, ve kterém oni bydlí a žijí, z kterého pocházejí, podnítit některé lidové tradice, zvyky, na které můžou být právě hrdí. Během několika měsíců se tak podařilo škole nashromáždit opravdu pestrou výpověď o velmi pestrých tradicích, folkloru i zvyklostech. Přímo na vernisáži si pak všichni zájemci mohli podrobně prohlédnout, jak vznikají voskové kraslice nebo jak se vyrábějí figurky z šustí. Ti šikovnější mohli také lecos vyzkoušet. I na vystavených dílech bylo znát, že děti museli zvládnout spoustu i neprávě každodenních technik a dovedností. Byť jsme některé třeba chlapce museli trošku ponouknout, nakopknout té tvořivé činnosti, nicméně potom byli do toho tak zapáleni, že sami jsme byli překvapeni, jak kluci s velkou vervou pletli ošatky z líka a šili ptáčky, takže samotné nás to překvapilo, jak ty děti se do toho s takovým zápalem vrhly. Hosty, tedy především rodiče a prarodiče, pak žáci uctili i vlastnoručně napečenými koláčky, které se jim moc povedly. Kdo vernisáž nestihl, tvarohové dobroty tedy už asi neochutná. Pestrobarevné práce dětí ale budou k vidění až do konce roku. Stačí zazvonit. Fotbalisté Slovácka v posledních 5 domácích zápasech v řadě za sebou se ani jednou neradovali z bodového zisku. Tuto bilanci si chtěli vylepšit v předehrávaném domácím utkání s Teplicemi. V samotném zápase si vytvořili místy až drtivou převahu, jenže ani tak vítězství nevedla. Slovácko do utkání s Teplicemi vstoupilo velmi aktivně a hned ve druhé minutě se do šance dostal kanonýr Došek. Jenže míč nedokázal poslat do teplické sítě. Domácí celek se neustále tlačil před hostující branku, kterou svými střelami ohrožoval hlavně aktivní Valenta. Jeho první pokus však gólman vyrazil a druhá střela se mezi tři tyče nevešla. Následně měl dobrou příležitost Diviš, který však nedokázal po trávníkově centru prostřelit gólmana Grigara. V závěru první půle zahrozili i hosté, když nejdříve Heča musel likvidovat Vůchovu hlavičku. Ve 35. minutě se ale Teplice přece jen dočkali. Hora po samostatné akci napálil míč levačkou přesně k pravé tyči Hečovy branky a poslal své mužstvo do vedení 1-0. Za první poločas, kdy jsme vedli 1-0, jsem byl rád, ale hráče jsem upozorňoval tak jako v každém zápase, že prostě to nic neznamená, že domácí vyvinou v druhém poločase tlak. Předpoklad trenéra Rady se ve druhé půli ukázal být správným. Slovácko svého soupeře přitlačilo na jeho polovinu a v 61. minutě bylo vyrovnáno. K trestnému kopu po faulu na Doška se postavil Valenta a svou střelou vyhnal pavouky z pravého růžku Grigarovi branky. Hosté v tu dobu podnikali jen ojedinělé útoky, jenže při jednom z nich ve vápně do té doby nejlepší domácí hráč Trávník fauloval Vůcha a z penalty Krop poslal Teplice opět do vedení na 2-1. Trenér domácích Habanec po vedoucí brance Teplic na hřiště poslal čerstvého Kaloudu a ten režíroval závěr zápasu. Nejdříve v 80. minutě se dvakrát neúspěšně snažil prostřelit hostující obranu, aby se až 4 minuty před koncem konečně dočkal. Hostující obránce Takáč ve vápně fauloval Valentu, obdržel červenou kartu a Kalouda z penalty zařídil vyrovnání na 2-2. Já jsem tu penaltu viděl tak, že Doša to prostě sklepávala a já už jsem dával z malého vápna do brány a on mě zatáhl ze zadu a já si myslím, že jasná penalta. Ještě v nadstaveném čase mohlo Slovácko jít do vedení, když před teplickou brankou vytvořilo dokonalou střelnici, jenže vítězné tečky se již svěřenci trenéra Habance nedočkali. Slovácko remizovalo s Teplicemi 2-2. Nakonec jsme tady uhráli bod, který má velkou cenu, protože domácí tady vyvinuli tlak. Musím těm hráčům poděkovat za to, že to byl nadstandardní nasazení a musíme udělat okamžitě teďka regeneraci, protože to potřebujeme dostat teďka během 2 dnů s nohou, protože nás čekají Budějovice a to bude zápas o 6 bodů a pevně doufám, že ten zápas zvládneme. Touto fotbalovou aktualitou dnešní zprávy z Uherského Hradiště končí. Já vám přeji pěkný den.